si dovolím takú poznámku. V ostatných rokoch prichádzam do kontaktu s historikmi, mladšími historikmi. A čo na nich obdivujem, že majú veľký záujem o tú históriu, treba aj tú neveľmi dávnu, a že vedia veľmi profesionálne veci uchopiť a popísať a tak ďalej. Čo je pre nás aj možno, my, ktorí sme niečo aj prežili, veľmi inšpiratívne, ako oni to vidia. A tak to je tak v súlade s tým, čo si ty povedal. Dobre, Mirek nám prečítal len deklaráciu, ale ak by si chcel niečo ešte nám povedať, aby... Jako svýho? Áno, vlastného dielen kolektívne nejaké dielo? Ne, ja mám jenom jednu poznámku, samozrejme nejlepší, kdyby sa to závěrečná řeč, to tady vlastne Lubice krásne to. Tak ja jenom k té spolupráci, z východočeské pobočky mám zkušenost, že my jsme byli taková ta velká pobočka, Igor Michal to přezdíval jako pobočka Mamut. Nás bylo přes 100 členů. A řada těch lidí, pokud si vzpomínám, a je to do dneška, tak vlastně pro ně bylo důležitý, možná nejdůležitější vlastně to, že Stužka zůstala na té pozici česko-slovenský. Jo, ta vzájemnost jako potom rozdělení a samé vím, jsme vzpomenuli na té slovenské straně podobně, takové to někteří cítili. Tak jenom chci říct, že by bylo moc pěkné, vlastně, kdyby jsme s tou vzájemností to takhle vydrželi a i nadále, a že to je prostě fenomén, který stojí za to pěstovat a tak jako to děláme dneska večer třeba. Tak to je to.